Takže vítejte u mého dalšího videa. Prosím, já chci, abych měl hodně lidí. Pište mi prosím na ask.com otázky. Jmenuji se tam @honzan69. A tak. Teď vám ukážu můj profil. Zatím mě nikdo ani nesleduje. Vidíte? A tak. Tady třeba mě, prosím mě, hodně pište otázky. A tohle bude asi konec. Nebo mě prosím do komentáře napište, jak se jmenujete, já si vás přidám a tak, jo? Tak tohle je všechno a čau.